Ahoj přátelé, já vás vítám na kanále Kačírko a dno. Dnešní video je ze dne, kdy jsme se poprvé setkali s naší fenkou Jessie. Bylo jí 6 týdnů a je to super štěně. Bože můj, hojte si, takový krásný drzínko, můj. No jo, ty jsi naše štěstí. Oni mám ty zvíme, že je náročná, že je to pořádná. Mám ráda. Dobrý. Tak co říkáte, že je skvělá? Už se moc těšíme, až si ji odvezem domů. A vám, jestli se video líbilo, nezapomeňte dát like, potvrďte odběr a uvidíme se u dalšího videa s Jessie.